to mi zpíval. Jak to myslíš? Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, milá Nina. Hodně štěstí. Mami, chci, abys přišla do školy zatancovat. Ich möchte mich scheiden lassen. Wir wollen ja nur hinfahren. Nina, nimm mit. Bonjour. Guten Morgen. Co to je? Našla jsem ji pro tebe. Počkej, co to děláš? Zbláznil ses? No, do soboty bude u mě. Ty debile, ty zamkáš vlastní dítě. Běž plavat. Dneska jsi ji viděl naposledy, krete. Chováte se hrozně. Berete se, nadáváte si. Jak dva zoufalci.